tak vás vítám u dalšího týdne. Tentokrát mám konečně čaj, takže to bude týden takový, jaký má být. Já začnu teďka tématem, který je pro mě asi nejaktuálnější, a to z toho důvodu, že včas nám se utratila strašně peněz. Prostě jak se to přepočítává z té jiné měny, tak člověk pochopí, kolik utratil, až když to vidí na tom bankovním účtě v těch českých korunách. A to je pak špatný. Mluvím o ASOSu. ASOS teďka rozjel takovou zajímavou kampaň, a to, že vlastně přestal u plavkových fotek retušovat ty fotky těch modelek. To znamená, pokud modelka měla nějakou nedokonalost, třeba strie nebo trochu celulitidu, tak oni to vlastně nechali takový, jaký to je, aby vlastně upozornili na tu přírodní krásu, že prostě každý má třeba nějaký chyby. Jako ty fotky, jak vidíte tady, tak tam skoro není nic vidět, jako ty holky jsou nádherný, podle mě vady ani nemají, ale je hezký, že jakoby ASOS začal to nějak víc propagovat, a jsem zvědavá třeba, jaký další e-shop se k tomu nějak přihlásí, nebo jaký jiný obchod, a půjde také tím stylem, takže to je hnedka zajímavost na začátek. Když jsme u toho marketingu, tak marketingová firma MediaKicks udělala takovej zajímavý pokus, podle mě jako v odvětví influencerů a blogerů docela jako zajímavý nápad. Udělali to, že založili dva fejkový instagramový účty, ty název vidíte tady, můžete se na ně potom podívat. Důvod, proč to založil, byl takový, že oni chtěli poukázat na to, že kolikrát třeba firmy využívají influencery, který vlastně mají fejkový followery a vlastně nikam jakoby to nespěje si k ním dát, dejme tomu, jakoby reklamu. Takže oni udělali tenhle ten trik, na základě kterého oni zjistili, jak snadný je vlastně ten Instagramový účet založit, jak snadný je ho rozjet, to znamená nakoupili followery, najali modelku, který fotky tam dávali, nakoupili lajky, takže vlastně zkusili všechny ty metody, a zabralo strašně krátkou dobu, než jsem začal opravdu ozývat firmy a nabízet jim jako placený spolupráce a podobně. To je možná takové jako trochu upozornění pro firmy, aby si na tohle dávali pozor, ale vlastně i pro vás jako sledující. Vždycky se dívejte trošku na nějaký jako algoritmus, na rozdíl follower versus like. Já mám takové jako svoje pravidlo, že většinou mi odpovídá to, že by to mělo být alespoň 10% lajků z toho, kolik mají followerů. Když jsme o tom vlastně se Segrou psali v článku na náš blog, tak se na ně můžete podívat. Já vám tady dám odkaz. A asi jako je to docela taková zase zajímavý příklad toho, aby jsme třeba nevěřili úplně všemu a aby jsme se trošku nad tím a tím taky zamýšleli. A nekupujte si followery. Ani like. Další kampaň je tady od Coca-Coly, která se vlastně spojila v Berlíně s firmou Ogilvy, která se vlastně zaměřuje na marketing, a udělali takovou strašně hezkou reklamu, která se zaměřuje na recyklaci. Já jsem strašně ráda, že tohle téma začalo být jako mnohem aktuálnější, lidi se zajímají o recyklaci, vůbec o nějakou udržitelnost, o, já nevím, trošku pomoc planetě, dejme tomu. A právě Coca-Cola udělala teda takovouhle reklamu, která je jakoby animovaná, a všechny ty věci, které v ní jsou použité, jsou právě z recyklovaného materiálu. To znamená od toho pozadí, co tam vidíte, přes ty panáčky, dokonce až po tu jakoby kapalinu, která je v těch lahvích. Takže schválně se na ní podívejte, mně se to strašně líbí, je to takový jako hezký příklad, jak díky recyklaci se vlastně jakoby takový pár, který vlastně znázorňuje ta Fanta a Cola, můžou pořád setkávat. Hezký nápad. It was love at first. You could say it was the real thing. It certainly was. The first time we met, you had your top off straight away. It was mutual. It was going so well. It was, until... Well, until you bottled it. But you gave me a second chance. And you still left me on the shelf. But then, we got trolleyed together. And woke up on this bench. Recycling gave us a second chance. I'd say recycling gave you many chances. But no matter how much we changed, our love remained the same. That's the most romantic thing anyone has ever said to me. Inside a recycling bin. After enjoying our drinks, please recycle. Já jsem si říkala, že vždycky tady v tom týdnu mám nějakou fakt jako podivnost. Tak jsem si říkala, že asi by jako nebylo dobrý vynechat i tentokrát, a je to fakt hodně velká podivnost. Je to trend, který teďka frčí na Instagramu, a jde tam o to, že holky si začaly vlastně s prsou tvarovat srdíčka. Zní to divně, vypadá to divně, je to divný. Prostě občas ty trendy moc nechápu, je to, jako vypadá to asi takhle. Ale nevím, asi se nezapojím do tohohle trendu, pardon. Kamarádka, když si mi to posílala, mi řekla, že by to bylo asi nejmenší srdíčko, který zatím tam je. Jdem dál. Další zajímavost je ohledně
zaoceánské plavby, která plula ze Sydney do Dubaje. Tahle plavba, abyste se dokázali představit, stojí něco přes 1 000 000 korun. Trvá 104 dní. Jako 1 000 000 korun je to neskutečný, že někdo za to zaplatí 1 000 000 korun, aby 104 dní byl vlastně na lodi, ale OK. Každopádně, co na tom zajímavého je to, že kapitán se bál útoku somálských pirátů, takže na 10 dní vyhlásil úplnou prostě tmu, nesměla hrát hudba, nesměla být žádná zábava, museli prostě proplouvat jakoby tou nebezpečnou částí úplně strašně neviditelně. Takže všichni ty lidi, kteří zaplatili těch 1 000 000 korun, přes 1 000 000 korun, tak vlastně pluli 10 dní úplně v temnotě, bez ničeho. Jako tohle to mi přijde, že z toho může být docela dobrá ponorka. Tak nevím, no. Nevím, jak bych se zachovala. Upřímně, těch lidí je mi líto, kteří zaplatili tolik peněz, na druhou stranu chápu toho kapitána, že to nechtěl riskovat, takže tam jako nevím, na jakou stranu se postavit. Pak je tady taková kauza, kterou jako asi jste všichni postřehli, já zase říkám, že jsem stejně dám. Je to Šlechtová versus Rossi. Asi jste postřehli, že bylo MotoGP. Rossi se připravoval samozřejmě jaký v té backstage, kde vždycky ten závodník se před startem potřebuje soustředit, potřebuje se prostě na ten závod samotný připravit. Ministryně Šlechtová za ním ale šla a chtěla podpis, docela tam obtěžovala, dokonce to vyvrcholila, až to, že on ji teda odstrčil, musel tam být zavolený i bodyguardi. A jakoby vtipný na tom je to, že ona se tam odvolávala na to, že je ministryně, že si jako musí podepsat, jako že neví, kdo je, bla bla. Takhle, kdo ví, jak to tam bylo, ale každopádně nám to neudělalo úplně nejlepší vizitku, mě to zase prolítlo prostě všema novinama a well done, Czech Republic. Jako zase jsme to hezky zvládli tady v Čechách, no. Tak to je asi tak. Tak já doufám, že ten podpis pak dostala, když už má takovej trapas. Se mi strašně líbilo. A nedávno jsem viděla v novinách, že Vltava zčervenala. Nikdo vlastně nevěděl, co to je, jestli nějaký jako přírodní prostě reakce, úkaz, nevím. Já jsem si říkala, tyjo, to je docela super, tam se to musím jít vyfotit, to bude pěkná fotka. Ale nestihla jsem to, protože pak se projevilo, nebo pak se ukázalo, že to vlastně byl počin aktivistů, kteří chtěli ukázat na to, že galerie Mánes krvácí. A to bylo myšlené v tom smyslu, že tam je strašně teďka komerce. Že vlastně galerie Mánes byla dřív hodně pro umělce, byly tam výstavy a teďka se to používá jakoby k hodně komerčním účelům a právě aktivisti na to chtěli upozornit, aby jakoby se to vrátilo do starých kolejí. Já chápu, jakoby se tím chtěli říct, přijde mi to určitě jako zajímavý poukázání, na druhou stranu nevím, jestli ta výstava samotná by tam třeba přilákala tolik lidí, jako tam přiláká nějaká takováhle akce. Ten Mánes je nádherný místo, já jsem tam byla na několika akcích, teda hlavně komerčních, vím, že tam byl třeba Le Market, ale prostě ty prostory jsou strašně hezký a mně přijde hezký je využívat i na takovýhle věci. Tak. A nakonec tady dáme takový jako zvláštní taky téma, a to téma je houbaření. Houbaření prostě k Čechám patří k Čechům, je to takový naše hobby. Já vždycky, když to říkám v zahraničí, jak se mi strašně sněhu, protože jako chodíme na houby. Na druhou stranu je taky přijde divný, že mají doma pušku a chodí si jen tak střílet zvířata, ale dobře. Každopádně, když jsme u toho houbaření, teďka prosím vás hrozí, že tyhle, díky tomuhle jako masovému houbaření, kde prostě máte plno sociálních sítí, stránek, kde přímo můžete zjistit, kde rostou, kde nerostou, kam jít a to, tak se prostě stalo to, že jsou takový jako masový nájezdy na určitý místa, kde prostě ty houbaři to pak celý kompletně vyzbírají. Samozřejmě je to problém, mohlo by to tohle z toho houbaření ohrozit, protože prostě ty houby se nestihnou dál jakoby rozmnožovat, nestihnou vůbec tam zase znova vyrůst, takže je možný, že na nějakých místech, kde to dřív bylo skvělý, přestanou růst úplně. Takže prosím vás, houbařte opatrně. Já jsem třeba jasný příklad toho, že se mnou se tohle stát nemůže. My jsme byli na houbách a za 2 dny jsme až takhle malýho hříbka, takže já jako určitě tomu houbaření neškodím. A tak to je taková zajímavost, že jako i houbaření může být ohrožený. Kdo by to byl řek, se říká, že rostou jak houby po dešti a oni možná neporostou. Tak to je každopádně z tohohle týdne vše. Doufám, že se dozvěděli zase něco zajímavého. Budu ráda, když mi dáte nějakou odezvu, když budete nějaké vaše reakce, případně co třeba v tomhle týdnu zaujalo vás, co jsem tady třeba pominula, protože to se úplně v klidu mohlo stát. Tak mějte se krásně a uvidíme se zase za týden. Zatím nemám pravidelnost, víte, to vychází, jak mi to vyjde, ale pracuji na tom. Myslím, že to je taky krok vpřed. Tak se mějte krásně. Ahoj.